Já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu My Bohemian Tale, můj český příběh. Tentokrát jsme opravdu zase na dálku. Nejsme až na takovou dálku, jakou bychom mohli být, tomu se ještě dostanu, ale jsme přes hranice. Bavíme si přes Skype, tak omluvte nějaké technické obtíže. Ale jsem tady s krásnou půvabnou ženou, Terezou Srbovou, nejobsaživější. Dobrý den. Půvabná v pyžamu, rozcuchaná, bez ale make-upu. Vůbec. Krásná, velice krásná. Můžete mi věřit. Ještě, že je což to je podcast. Je... ale já to vidím a je to krásný. Tereska je nejobsaživější česká herečka v zahraničí. V Česku se teďka vlastně začíná o tobě trošičku víc vědět, ale když si ji zadáte do Google, tak budete úplně nádherně překvapení, když zjistíte, v jakých projektech už se pohybovala, co má za sebou. A my se pokusíme v následujícím půl hodině až 45 minutách popovídat si o tom, jak se k tomu dostala, jaký má vztah třeba k Česku, kde žije, jak vidí budoucnost a tak dále. Tak ahoj, Teru. Ahoj, ahoj. Jak se máš, mi řekni na začátek. Mám se dobře, odpočinkově, karanténově, ale jde to. Vlastně je to takový zvláštní mix pocitů, ta karanténa, jo? Že jsou chvíle, kdy mám pocit, že je to vlastně celý takový lepší, než je člověk zvyklý, a pak jsou zase takový propady, kdy už se nudím a už počítám vlastně dny, kdy to skončí. No. A vlastně ani nevíme, kdy to skončí, to je na tom asi ta nejzajímavější věc. To je pravda, no. My musíme říct, že ty normálně žiješ v Los Angeles, ale teďka nejsi v Los Angeles, tak si kde? Já jsem žila v 12 let v Londýně, tam žiješ ty, že jo, jestli se... Jo, jo, jo. Ty tam seš, ano. Jsi v Londýně? Ne, teďka jsem v Čechách, ale k tomu jo, se ještě... Jo, takže dostanu. Na karanténu si odjela do Čech, no a já jsem přesně. Na karanténu odjela z LA do Bavorska, protože my tu máme takovou, jako rodina mýho manžela, tu má takovej jako příbytek na venkově, kam většinou jezdíme na léto, na dovolenou, a teď jsme teda tady, protože jsme chtěli být blízko přírody, chtěli jsme být někde, kde není tolik lidí, takže můžeme vycházet ven bez roušky do lesa a na louky a tak. A taky jsme chtěli být poblíž našich rodin, že to LA se nám zdálo přece jenom trochu daleko. Možná, kdyby jsme žili ještě pořád v Londýně, tak bychom neměli ten pocit té vzdálenosti tak strašný. Ale v LA prostě jakmile se začalo všechno zavírat a šlo do tuhýho, tak mě trochu ruply nervy, že takhle nemůžu být na jiném kontinentě, když se dějou takovéhle věci. Takže teď sice jsem pořád od rodiny 3 hodiny autem, ale ten pocit, že bych mohla teď za 5 minut nastoupit do auta a za 3 hodiny tam být, tak to mi dává takový větší pocit klidu. A jaká byla takže vůbec... Takže se ti nedivím, že jsi v Čechách, jo, to je taky dobrý rozhodnutí. No, pro mě to bylo taky takový, no a to je nejdelší povídání. Šílený, ale... že jo, to rozhodování šílený. Bylo šílený, no. My jsme tam prostě zabalili kufr, zase jsme ho vybalili, znovu jsme ho zabalili, teď jsme furt posouvali ty lety z jednoho dne na druhej. Nebyli jsme si jistí, co vlastně bude lepší rozhodnutí, no. Takže a my se pak ty lety začaly rušit, že? Představit, že všichni to takhle, co žijeme takhle v cizině, jsme měli podobný dilema. A jaká byla ta cesta zelej? Bylo to dramatický, nebo... Ne, ta cesta byla jedna z nejpohodovějších, co jsem kdy zažila, protože nebylo moc lidí. Všichni měli takovej, jo, jak se lidi semknou v těch časech krize, tak i ty služby a všechno byly takový najednou vřelejší, takový otevřenější všichni byli a nebylo nikde moc lidí, takže všechno šlo jak po másle. No. Vlastně jsem nikdy nezažila takhle úplně jako easy going cestu. No, takže to bylo dobrý. A měli jsme masky, čepice, pak jsme si i dali takový ty oční masky přes oči, v letadle jsme usnuli. Takže jsme byli obalený jak ninžové. A bylo to vtipný. No. A já jsem si dala takovej, dezinfekci jsem si dala do spreje a furt jsem stříkala okolo nás v ruce, pořád jsem nám dezinfikovala a byla jsem úplně jak šílenec. No, takže jsme to přežili ve zdraví, tu cestu. Tak díky bohu, aspoň tak. Vnímáš, že, teďka se bavíme přes Skype, to už jsem říkala, a vnímáš, že třeba pro tvoji profesi jsou takovýhle ty digitální způsoby komunikace důležitý? Když třeba, já nevím, děláš nějaký konkurs nebo domluváš si práci? Určitě. To úplně změnilo všechno. A já vím, že třeba i modeling, který teda už nedělám skoro 15 let, tak my jsme tahali ty strašně velký booky na castingy, který měly asi 3 kila, a modelky prej dneska chodí s iPadem.
A nebo vlastně už i dělají castingy přes jako online, jako přes Skype nebo podobné média. Nevím přesně, jak to probíhá, protože opravdu v tom už nejsem, takže to bych asi úplně si cucala z prstu, ale umím si představit, že to je šíleně posun někam jinam. No a pro mě jako pro herečku taky strašně od otočení o 180 stupňů, protože dřív jsem musela na každý casting opravdu poctivě jít, takže žít někde jinde než ve městě, kde člověk chce pracovat, tam jste nemohli nějakým způsobem vyvíjet kariéru. Ne, takže jsem právě žila těch 12 let v Londýně, až tím druhým rokem jsem začala dělat herectví. A pak jsem opravdu seděla v Londýně, i když jsem nepracovala, protože jsem právě musela čekat na to, že když přijde casting a člověk se to dozví den, dva předem, tak tam musí opravdu poctivě jít a nikdo to kvůli vám nebude dávat na jiný den. A teď vlastně, i když jsem v Londýně někdy, tak mi agentura volá, ať udělám self-tape, ať se natočím. Mm-hmm. A říkám, ale jsem v Londýně, já tam můžu jít. No, oni se s nikým nevidějí. Prostě je všechno přes self-tape. Takže my už dneska jako herci děláme většinou to první kolo, někdy i druhý kolo přes self-tapy. Takže potřebujete na to aspoň iPhone minimálně. Někdo má i profesionální vybavení, jako to pozadí a zvuk a světla a tak, tak to já zatím nemám. A myslím si, že to ani není jako takhle. Musí to být dobře vidět všechno, takže si vždycky najdu nějaké místo, kde opravdu je vidět barva mých očí a všechno, ne nějaký tmavý kout. Ale myslím si, že jde asi víc o to herectví, než o skvělý osvětlení. Každopádně taky tím, že hodně cestuju, tak bych to musela tahat sebou. Ale skvělý je, že právě teď nemusím sedět na jednom místě, takže teď jsem zrovna dělala dva castingy na Jamajce. Jakože jsem byla na Jamajce na dovolený. A přišly mi dva castingy, tak jsme si udělali takový dvě hodiny pauzu s manželem odpoledne a s těma slanýma vlnitýma vlasama od moře. Jsem tam u nějaký modrý zdi to natočila a bylo tam slyšet i ty sousedy vedle bungalovu, jak se tam povídají. Tak to bylo takový divoký, no, ale je teď možný to dělat odkudkoliv. A vlastně s takovou svojí poslední velkou roli, co jsem měla v Anglii, to právě bylo, že jsem byla v LA a oni mi poslali self-tape. První kolo bylo self-tape, pak mě znova napsali, že chtějí ještě nějaký jiný scény vidět, tak jsem znovu udělala self-tape. Pak chtěli, ať doletím, ale řekli mi to den předem. Já říkám, podívejte, jako to přijedu úplně zničená, tak jsme se domluvili na Skypeu. A vlastně jsem toho režiséra a producenty filmu potkala na Skypeu a pak už mi jenom zavolali o 3 dny později, že jsem dostala tu roli. Takže takhle nám to zjednodušuje život. Páni, to je úplně jak z jiného světa. Tak my se vrátíme úplně na začátek, jestli ti to nebude vadit, abychom prošli celou tu tvoji cestu. Ty jsi se narodila v Praze, je to tak? Ano. A narodila jsi z prvního první? Ne, to je nějak špatně na internetu. Tam jsou různý věky. Já teda, abych řekla pravdu, tak já svůj věk nikde nemám napsaný. Je to tak trochu skoro záměrně, protože v herectví máte takzvanou age range. Jasně. Jako takový rozptyl herecký, věkový, a ten můj je od nějakých 28 let do 35. A tak to prostě mám. Já bych řekla, že vypadáš mladší než já, takže... Takže fakt. Tak děkuju, že jsi žádná. Ne, vážně, když jsme se poprvé potkali, tak jsem si myslela, že ti je tak, já nevím, 25, 23. O, tak to seš teda. Díky. Já jsem si právě říkala, jako že my herečky se musíme udržovat právě kvůli tomu, aby jsme mohli hrát ty různý věkové kategorie. Dává to člověku takovou flexibilitu hereckou. A celkově si myslím, že asi na té kameře totiž je všechno strašně vidět. Každá malá vrázka nebo pupínek a tak, takže si myslím, že to asi patří k práci, že se člověk o tu pleť musí starat, no, aby vypadala nějak prezentativně. Reprezentativně, nebo jak se to řekne. Krása. Presentable. A ty nejsi z umělecké rodiny, nebo ano? Z umělecké rodiny nejsem. Můj tatínek je doktor, a mamka dělala ekonomii, ale pak změnila a vlastně taky ve zdravotnictví, dělá s taťkou. A já jsem chtěla studovat medicínu asi do čtvrťáku na střední. Brácha je doktor, takže babička je učitelka, druhá dělala sekretářku, takže takovýhle celkem exaktní povolání samý. A mám teda tetu, která je výtvarnice a učí na umělecké škole.
Takže vlastně taky učitelka, takže zase další učitelka v rodině, ale je teda umělecky zaměřená a ona mě hodně ovlivňovala v životě, třeba v rámci divadel, brala mě na různý představení nebo do galerie, knížky mi doporučovala a tak, takže to byl určitě důležitý impuls. A pak lidi, s kterýma jsem se setkala třeba ve škole, jako někteří učitelé, kteří mě strašně ovlivnili a inspirovali. Mm-hmm. No a pak pár dalších lidí. Takže asi to ve mně nějakým způsobem, asi to ve mně rezonovalo, protože vlastně jsem takový lidi vyhledávala od malička. Lákalo mě to prostředí, ale nebejt modelinku, tak bych se k tomu asi neodhodlala, no, protože právě přesně v té rodině jsme to neměli a člověk ve svých 16, 17 letech ještě neví pořádně, kdo je a co chce, nebo jak si o to má říct, jestli, jak má si za věc mají. Takže vlastně skrz modeling jsem se dostala do světa, který byl tak strašně odlišný od toho, který jsem znala. A vlastně jsem si uvědomila, že je možný tyhle věci dělat naplno a věnovat se něčemu tak jinému a vydělávat tím peníze zároveň, nemít to prostě jenom jako hobby. A pak mi právě skrz modeling bylo často říkáno, ať zkusím herectví, protože jsem vlastně od začátku měla hrozný štěstí na reklamy, takže opravdu na každý druhý casting, na který jsem šla, který byl na hranou reklamu, tak mám pocit, že jsem dostávala. A ty režiséři mi často říkali, ať zkusím herectví, tak to ve mně tak jako mě to nahodávalo, no, ale dělala jsem ještě vysokou školu, takže už jsem nestíhala dělat herectví k modelingu a vysoký. A až pak ke konci vysoký jsem se vlastně k tomu dostala nějak blíž přes několik náhod. To pak byly náhody, které vlastně, ale něco mě asi nahodalo už dřív, mm-hmm, a pak už vlastně šlo jen o ty náhody, aby tak jako to katalyzovaly ty pocity. Mm. Takže ty jsi vlastně studovala kulturologii, je to tak? A současně s tím jsi začala s modelingem. Jak se to stalo? Ty jsi byla v Praze, studovala jsi na Karlovce? No, já jsem dělala už trochu modeling předtím, ale opravdu tak, že jsem ani neměla pořádně book. Ale přítel mojí tety tak jako amatérsky fotil, tak mě občas fotil. A pak právě jednou ukázal moje fotky svýmu kamarádovi, Dušanovi Šimánkovi, který tehdy dělal kampaň velkou na Schwarzkopf, takový baletky. Mm-hmm. A to bylo ještě na začátku střední školy, takže to jsem opravdu, to většinou moje brigády byly, že jsem chodila pracovat někam v létě na měsíc za 2000 korun, abych si koupila levisky, který jsem chtěla a na který by mi rodiče nedali celou tu sumu. Tak jsem to měla, no. A najednou jsem dostala tu kampaň na Schwarzkopf, takže to byla taková brigáda jednodenní, která mi vydělala víc než 3 brigády dohromady. Krásný. A tak jsem měla takové jako zkušenosti, ale začala jsem to pořádně dělat až s vysokou školou, protože ta střední mě vlastně přišla pomalu náročnější než vysoká, protože přece jenom na vysoký si můžete ty předměty poskládat a navolit a domluvit se třeba i na nějakým individuálním přístupu. To na střední škole nešlo, takže až na vysoký jsem vlastně začala pořádně cestovat a pak to dopadlo tak, že škola byla skoro až to druhý a v Paříži se mi ty věci tak rozjeli, že jsem se pomalu věnovala víc modelingu. No, ale nikdy jsem nebyla tou 100% modelkou, což asi agentuře taky úplně nevyhovovalo, ale no tak moment, v tom, že to respektovali. No. Měla jsi, nebo máš za sebou obrovský kampaně a dokonce jsi byla i in-house, byla jsi jako fitting modelka pro Azedinu Alaya, že je to pravda? A to, no, je to pravda a to je taková jako, že fitting models to většinou není jako taková hodně ceněná práce, ona sice dobře platí, ale není to považovaný za doví jako prestiž, ale Azedin byla výjimka a proto agentura, která mě jinak nenabízela na fittingy, říkala to, že si tě Azedin vybral, to se prostě neodmítá, protože jasně, pro něj dělali fittingy i Linda Evangelista a i Naomi mu někdy dělá fittingy, protože on opravdu s těma modelkama má úplně jiný, teda měl, on zemřel, je to 2 roky, tak úplně měl jiný vztahy a bylo to tak, jako Azedin, ten mě naučil strašně moc, protože u něj to bylo pomalu jako součást, to byl životní styl pracovat u Azedina.
protože přes den jsem dělala ty normální práce, to jsem nemohla úplně zrušit, protože kariéru jsem měla docela dobře nastartovanou a chodila jsem k němu večer a vždycky jsme si udělali pauzu, měli jsme večeři, on měl vlastního kuchaře a na večeři tam chodili lidi takových jmen slavných, že to bylo prostě úžasný pro 19-letou holku tohle zažít, nebo kolik mi bylo. A pak jsme pracovali často třeba opravdu skoro do půlnoci, ne každý den, většinou jsem skončila tak okolo 10. A pak mi dával spoustu odlečení. Ta práce byla neplacená skoro, on mi občas takhle nějaký peníze dal, aha, ale ono to bylo opravdu pro prestiž, protože Azedin jako neplatil za fittingy. Aha. Ale dával mi strašně moc oblečení a celkově naučil mě francouzsky svým způsobem, protože on byl jediný člověk, kterýho jsem znala v té době, který nemluvil anglicky. Uh-huh. Takže samozřejmě, když přijdete do Francie a mluvíte plně anglicky a lidi mluví anglicky, tak se nebudete snažit s tou lámanou francouzštinou jim něco vysvětlit. A právě zrovna v modní branži všichni mluví anglicky, protože to jsou lidi z celého světa, co se do té Paříže takhle sjedou a snaží se tam dělat něco uměleckého a zajímavého. Takže Azedin, i když rozumí anglicky, to jsem zjistila po čase, že vlastně on velice dobře rozumí, tak on ale nikdy nechtěl mluvit. Takže s ním jsem začala mluvit francouzsky a já jsem měla jenom pár lekcí francouzštiny předtím, takže s ním jsem opravdu začala si vyhledávat slovíčka a učit se trochu gramatiku a za takový rok jsem vlastně díky Azedinovi mluvila jako comme si, comme ça. Ta moje francouzština nikdy nebyla tak vybroušená jako moje angličtina, to zdaleka ne, ale domluvila jsem se, takže to mě naučil Azedin. Azedin ti i navrhl svatební šaty, je to tak? Jo, to on říkal totiž celou dobu, že on mě tím, on byl takový šprýmař, pořád mě něčím teasing, jak to řekne, ponoukal a tak, no. A měl právě takovou průpovídku vždycky, když jsme se bavili o mým tehdy příteli a on chtěl, ať se s ním rozejdu, protože si myslel, že není pro mě dobrý. A tak, a byl takovej, no, byl to šprýmař. Ale říkal jako, no, až si najdu někoho pořádného a budu mít tu svatbu, takže on mi udělá ty svatební šaty. A vždycky mi to sliboval a říkal, hlavně musíš vždycky přijít, jestli budeš mít tu svatbu, tak musíš přijít. To si vždycky pamatuj. Tak když asi po 8 letech, a takhle já pak, když jsem už pro Azedina nedělala a bydlela jsem v Londýně, tak ale jednou do roka jsem do té Paříže jela a většinou jsem i u Azedina bydlela, pak s mým novým přítelem, budoucím manželem, který mu byl sympatický, tak to Azedin odsouhlasil. A takže jsem s ním měla dál kontakt po ty další roky, no a jednoho dne jsem přijela a říkám mu, že teda to by požádal o ruku a že se budeme brát a on hned samozřejmě, a teď já jsem jako neříkala, tak chci ty šaty, ale jsem tak jako čekala, jestli si to pamatuje a on hned okamžitě, no tak ty šaty, teď jsem ti slíbil ty šaty, tak teď jaký chceš, takže jsem tam začala jezdit na fittingy a vybrali jsme jedny, který měl v černý verzi, který vlastně často figurují na hodně výstavách jeho věcí. Mm-hmm. Bylo to třeba v muzeu Galliera, kde měl výstavu velkou, anebo v zahradách Borghese, to měl v Římě. Tak on je měl v černý verzi a udělal mi ty samý v bílý a jsou to vlastně šaty od couture, takže celý udělaný ručně s bílou hadí kůží, jako mm-hmm. vybělenou. Python, to je co? Kobra? Já jsem teďka neslyšel, promiň. Python. Myslím si, že jo. Jo, no, tak je to z hadí kůží a hedvábí, takový jako šifon hedvábí. A byly to krátký šaty, já jsem si říkala, jakože Azedin přece jenom byl vždycky známý pro takovou tu sexy siluetu a hlavně takový ty jeho starší věci, ty starší kolekce byly vždycky hodně sexy, tak jsem chtěla vlastně mít něco v tom jeho opravdu signature, v tom jeho poznávacím stylu. Mm-hmm. Takže jsem si vybrala krátké šaty a takový sexy s odhalenýma zádama a takový korzet právě z toho hada. A máš je doteď?
Mám je. Mhm. Ale právě jsem nedávno zjistila, že jsou takový zašlý, že bych je měla, že po té svatbě se mi nešla vyčistit, protože já vlastně nevím jak. On mi na to, já tam mám přidělanou cedulku Alaya, ale není tam žádná cedulka ohledně čištění. Takže vím, že když jsem je po té svatbě někam odnesla, tak oni se báli jako s tím cokoliv dělat, když tam není ta cedulka. Ale asi to musím nějak vymyslet, prostě to risknout a dát to někam na, do čistírny, no. Protože přece jenom ta svatba, že jo, to je takový divoký, tak... No. Takže ty jsi žila v Paříži asi 5 let, pokud se nepletu, nebo další dobu? Jo, 4,5 roku, no, 5 let skoro. Mhm. Máš tam nějaký... Ale jsem pořád jezdila každý měsíc a půl, každý 2 měsíce jsem vždycky na pár týdnů přijela do školy a dělala zápočty. Jasně. A pak jsem tam vždycky byla v létě na zkouškový a tak, no. Máš tam nějaký oblíbený místa, kam se třeba vracíš, když přijdeš do Paříže? Ježíš, víš, co je zvláštní, že mi se dneska zdálo o Paříži. No tak to je osud. Teď mi to úplně, teď mi to úplně docvaklo a já se většinou nepamatuju sny a teď jak si to řekla, tak mně se zdálo, že jsem hledala takový náměstíčko krásný z restaurací a že jsem jí v tom snu nemohla najít a že jsem skoro chtěla brečet z toho, že to nemůžu najít. No tak to jsou sny. Mám tam určitě oblíbený místa, ale musím říct, že Paříž se strašně změnila za posledních 10 let a jasně, že jsem asi trochu mimo v tom, co tam je teď trendy a kam asi jít, ale vím, že když jsme tam byli pořádně, tak naposledy na takový dlouhý víkend, to ještě žil Azedín a byli jsme tam s pár přáteli, tak jsme šli do Crazy Horse. Mm-hmm. Azedín tam dokonce dělal, navrhoval ty kostýmy pro ty tanečnice, když byl velice mladý návrhář, ještě v době, kdy dělal snad internship pro Diora. Tak když byl opět takový mladík neskušený, co přijel na zkušenou z Tunisu do Paříže, tak dělal pro Crazy Horse. Tak jsme právě šli s kamarády do Crazy Horse, a, což doporučuji každému, to je skvělý zážitek. A tehdy tam byl takový klub Montana, se to jmenovalo, tak tam jsme měli super, jsme si to užili tu noc. A restaurace třeba, vím, skvělá francouzská Chez Eux, jako u nás. Je to, myslím, v 7. arrondissement, jako v 7. čtvrti. A co třeba ještě mám ráda? Chez Ami Louis, to je taková známá restaurace v Paříži. Já nevím, jestli ty tam jezdíš občas. Já jsem tam žila chvilku, když jsem pracovala v Kenzu, ale teďka už tam moc nejsem. Ale možná jo, ty jsi dělala pro Kenzo, vej, ty látky. To je skvělý. To mi vždycky tak jako dělá strašnou radost, když Češi takové ve světě uspějou. Je to potom krásný to spojení. Vy jste se potom když pak dovezou to know-how domů. Co se mi líbí, že vlastně ty jsi zároveň v té cizině, ale zároveň vyvíjíš tu kariéru v Čechách a děláš ty kolaborace s jinýma návrhářema. To je skvělé. Takže Teresko, vy jste se potom přesunuli do Londýna, do mého druhého domova. A ty jsi tam šla za manželem a začala jsi hnedka studovat na Royal Academy of Dramatic Arts? Přesně tak. Ale já jsem vlastně tam začala chvíli studovat, ale hned jsem s tím skončila, protože jsem začala jako herečka pracovat. Protože jsem šla na svůj první casting herecký na Východní přísliby Davida Cronenberga a tu roli jsem dostala. Což bylo. Wow. A já jsem ještě vlastně tehdy jsem pracovala pro jednu anglickou značku Temperley. A... No tak jasně, ježišmarja. Alice chodila k nám do školy na ten samý obor, co já. Aha, jo. Ona je skvělá. Jo, to je. No, taková divoká. No. A vlastně ty její kolekce vystihují ten její charakter. No. Taková party girl. Já jsem teda dělala pro Temperley a vím, že mě zavolali. A on to byl, to jsme dělali zrovna v Paříži, takový jako showroom pro jejich nejlepší klienty. A já jsem, mě zavolala agentura vlastně, která v té době mě ještě ani jsme si neplácli, že mě budou reprezentovat, ale oni mě právě poslali na ten casting jako na zkoušku. A oni mi zavolali a já jsem úplně vyskočila radostí, ale zároveň i takový strach najednou ve mně byl, ježíš, do čeho jsem se to tady pustila, teď tady jako budu natáčet s Viggem Mortensenem, co mám dělat, proboha. A byla jsem z toho tak jako úplně rozrušená. Položím ten telefon a oni na mě volají, pojď, musíš už
A já jsem do toho přehlídkového místa, vlastně, co jsme tam měli v tom Park Hyatt, tak jsem vyšla bez kalhot. Já jsem jenom halenku, která byla jako tak dlouhá, že jen tak jako zakrývala ty důležitý partie, ale vlastně byla strašně krátká. Vrátila jsem se u ní, že jsi nevzala ty kalhoty? A tam stála ta oblíkačka s těma kalhotama, úplně vytřištěný. Vyděšená. No, takže takhle jsem se dozvěděla, že jsem dostala tu první roli svoji. To je báječný. Já právě zmiňuji tu radu, nebo jak bych to řekla ve zkratce, k tím, že já tam teda v Londýně jsem teďka 5. rokem a já vždycky jezdím na kole kolem ty školy. Jo, Bloomsbury. No, a když jsem tam jela poprvé, jsem si říkala, pane bože, jako to jsem vůbec neznala tu školu, protože jsem spíš z toho oděvu, tak jsem se tam přečetla to R a D a, že jo, říkám, paní, co to je, a teď to je úplně krásný propojení, že ty jsi tam vlastně chodila, tak to je hezký. No, a to je skvělá škola. A já jsem tam pak dělala všechny ty jejich letní kurzy, na který vlastně může pak jít kdokoliv, takže jsem aspoň dělala to, když už jsem dělala ten jejich hlavní program. A ty jsou tak skvělý a celá ta škola je výborná. Hrozně hezký prostředí, no. To opravdu jsem jako tak našla to svoje, co vlastně asi jsem v životě k tomu tíhla a neznala jsem to. A najednou, když do toho člověk vstoupí, tak se tak jako tak pozná a najde vlastně to, najde ten svůj domov takový kreativní. No. Myslíš si, že hrálo velkou roli, že si to herectví začala v Londýně a ne třeba v Paříži nebo v Čechách? No, v Paříži bych se na to asi netroufla, takže kdybych nepoznala svého budoucího manžela a nepřestěhovala se do Londýna, tak nevím, jestli bych si troufla v Paříži hrát ve francouzštině. V Čechách by mě to asi taky úplně, nevím, jak bych do toho plula, protože tam, když člověk nejde na damu, tak nevím, samozřejmě jsou herci, co se k tomu dostali i jinak, ale to by asi záleželo taky na náhodách. No, ta náhoda mě vedla přes tuhle cestu. No, já to nikdy moc neanalyzuju, tu svoji cestu a budoucnost, jakože to nechám tak plynout. A samozřejmě v člověku jsou nějaký touhy a nějaký inklinace, který se podle mě pak právě skrz to, co vám do života přijde, tak si vybíráte to, na co vlastně kejvnete a třeba pustíte a necháte jít dál. Že? Takže to je, tam se vlastně odráží ty vaše sny v tom, ale já to zase tak jako, nevím, jestli bych to hrotila. Já třeba teď, asi jsme byli i jiná generace, já jsem si všimla, že dneska spousta mladých lidí, který potkávám třeba na různých workshopech hereckých a tak oni mají takový zápal, který já třeba v sobě to neznám ze svého života a vlastně hodně jich přímo úplně vlastně jako na plnou pusu řekne, že chtějí být slavní herci. Mm-hmm. A mají v sobě takový ten americký model svým způsobem, jo? Jako opravdu říct, co člověk chce a že si za tím jde a mluvit o tom nahlas. A to já myslím, že hlavně v té generaci, v které jsem vyrostla já, tak buď by se vám lidi vysmáli, nebo byste dostali pěstí za takový chování. Tak já to moc nepoznávám tohle, ale na druhou stranu to jako svým způsobem i neobdivuju, ale fascinuje mě to, jak si vlastně lidi to takhle dokážou říct a jít si za tím. Nemyslím si, že to vždycky vede vlastně přes správné cesty, protože i třeba moje taková koučka Iris, kterou mám v LA, tak ona vždycky hrozně klade mladým hercům na srdce, aby to nedělali kvůli tomu, že chtějí být herci a že chtějí být slavný. Mm-hmm. A že chtějí být někde, že si musí užívat ten proces. A jestli jim nejde jenom o ten samotný proces, tak ať s tím skončí. Protože ten výsledek je tak strašně nejistý. Yeah. A takhle přesně já si myslím, že jsem to nějak cítila od začátku. Jakože a mám to tak i dál teď. Já jsem taková otevřená těm věcem, ale užívám si jenom ten proces a ten efekt toho překvapení, co život přinese. Ale samozřejmě to neznamená, že na sobě, že člověk jen sedí a čeká. Jako ta práce je důležitá, ale vy si musíte užívat ten přítomný moment a tu práci na sobě. Práci s lidma v tom workshopu nebo ve škole a nemyslet na to, co bude za 5 let. Mm-hmm.
Takže takhle jsem to vnímala, no. Takže jsem si to moc neplánovala, tuhle kariéru. Prostě jsem to tak brala, že i kdyby to nebylo nic víc, než že jsem šla na ten workshop nebo na ten kurz, tak i to bude určitě skvělý a bude to hezká vzpomínka. Vlastně vyrábím pořád takhle nějaké vzpomínky a oni pak někdy k něčemu vedou, některý k ničemu nevedou. Ale to, že věci se tak vyvinuly, jak se vyvinuly, jsem opravdu si nenaplánovala. Neměla jsem plán. A hodně lidí mi píše na Instagram a tím poradím, jak vybudovat kariéru, jako mám já v zahraničí. Opravdu dostávám hodně tady těch zpráv nebo dotazů. A já jako nemám na to recept a to jim většinou píšu, pak se snažím samozřejmě poradit pár nějakých věcí, co můžou dělat, ale... Neexistuje žádná formule. Není formule, no. Je podle mě co kariéra, nebo co herec, nebo i podle mě návrhář, že jo, to jiná cesta k tomu, jak se k tomu člověk dostal. A důležitá je vlastně jenom kultivace té vlastní tvůrčí energie. To je to, co bych každému poradila a zbytek prostě nevymyslíte napřed. S tím 100% souhlasím. A řekla bych, že to je třeba věc, kterou jsem se já taky naučila v Londýně. Jako já jsem šla ze Gimplu, nevím, ty jsi chodila na Gimpl? Nebo na... Gimpl, na Praže. Tak jsem měla podobnou cestu v podstatě. A člověk šel z takového všeobecného prostředí, kde spíš jako to bylo, že nějaký vědomosti a takové věci. A nebylo úplně, nebo úplně jiný způsob myšlení se mi teprve otevřel až v tom Londýně. A neříkám, že to bylo špatně, jako v Čechách, to je zase úplně něco jiného. To jako neřekla bych, že prostě český školství je třeba špatně, ale tam přijdeš s určitým základem a potom se ti otevře jakoby to pole. A začneš víc vnímat právě tu tvůrčí kreativitu a vnímat jakoby ty svoje možnosti, kam až to můžeš posunout. Co myslíš? Jo, přesně tak, souhlasím. A je to proces, který tím, jak se nabaluje, jak se na sebe nabalujou ty různý to poznání, tak vlastně tak se pak ta cesta tak jako meandruje. Není to přímá linka. Souhlasím. Takže vlastně nemám radu, ale ta rada by byla prostě... jak bych to co nejlíp formulovala. Prostě kultivovat ty svoje zájmy a snažit se být nejenom jako dobrý v tom tvůrčím procesu, ale být dobrý člověk, protože to pak nabaluje dobrý lidi okolo vás a většinou přes ty špatný cesta nevede. To je pravda. Naposledy se ještě vrátím k Londýnu. Kde jste tam žili, nebo kde ještě se vracíte do Londýna? Jo, my tam máme pořád byt, který teď částečně pronajímáme. Pronajímáme ho filmovému jako průmyslu, lidem z filmového průmyslu, přes takovou speciální agenturu, která se na to specializuje, takže teď zrovna u nás bydlí celkem slavná výtvarnice filmová. Předtím tam byl, měli jsme tam pár režisérů a tak, no. A je to v Notting Hill. Je to na takový tý, je to ta drsnější část Notting Hill. Jo. Mě se to ještě za Notting Hill považuje u Ledbroke Road. Spíš u Shepherd's. Ale je to vyloženě 3 minuty od Portobella, takže asi to svým způsobem srdce Notting Hillu je, ale takový to víc rock and roll. Já tam na Notting Hillu učím jogu, takže tam vždycky jedu. Ty učíš jogu kde? Jivamukti? Ne, já učím jakoby soukromně. Jo, různý ještě lidi. Tam bydlí Lara Bauman, to znáš? To neznám. Ta bydlala kousek ode mě, jo, taky jogínka a má právě takový soukromý studio tam, tak jsem si jim říkala, jestli se neznáš. Bohužel, to ne. Já totiž, já mám školu na King's Crossu a bydlím vlastně Chalk Farm, spíš tak jako na sever. Protože Central St. Martin, tam oni jsou taky v centru, že jo, tam někde. Už ne. Oni se přesunul, celý ten kampus se právě přesunul, že to bylo moc malý prostor, takže se vytvořila, jakoby postavila se nová budova. Jasný. A na King's Crossu, tam to bylo malinký, no. Já jsem tam byla jednou na nějakých závěrečných pracech někoho navštívit, když dělají takový ten den otevřených dveří. Jo. A to nebyla to velká škola, to je fakt. Oni to teďka myslím představili na takový luxusní byty, tam tu oblast, protože to je úplně v centru, že jo, to je u Covent Garden. No jasně, to bylo lukrativní místo. A ty teda učíš jogu? Jo, no, učím. Jako pro mě to je za prvý, je to pro mě takový přivýdělek při škole. A zároveň já jogu dělám, já nevím, od 13 let, jako 10 let už určitě. A teprve tak 3 roky zpátky jsem si udělala i kurz na to, abych mohla učit.
a baví mě to. Je to super takový balanc vůči tomu, že člověk, když sedí nad tím strojem, tak je furt takovej skrčený a, no, a ta yoga a já běhám docela, tak je to takový příjemný jako protipol. Ale chtěla jsem jenom říct, že právě k tomu Notting Hill mám vztah, protože ono jakoby se to nezdá, ale z King's Crossu to je třeba hodina na kole. Takže já vždycky tam tak přijedu úplně vyklidně. Na kole. Počkej, já si vlastně pamatuju, jak v té snídani s Novou jste říkali, jak běháte denně s partnerem asi 10 kilometrů. Tak to jsou přesně lidi, kteří obdivuju, fascinují mě, nechápu to. Ne, to ne. Úplně jiný se. Já když se jdu proběhnout na 15 minut, tak mám pocit, že jsem opravdu jako ale splnila. Tak, jako, mám splněno na týden. To je strašně individuální. Já když jsem byla na střední, já jsem úplně nesnášela běh. Jako fakt úplně, jako bylo mi po kilometru mi bylo zle úplně fyzicky. Já teď to miluju. A jak jsi to teda, jak jsi takhle vlastně, jak jsi získala takovou fyzičku najednou? No začalo to, já když jsem se přestěhovala do Londýna, tak jsem začala jezdit na kole, protože jsem vůbec, já vůbec v Londýně nepoužívám tube nebo nic, jenom jezdím všude na kole. A potom jsem se prostě hecla a říkala jsem si, že jako se zapíšu na nějaký běh, i když jsem v životě neběhala. A zapsala jsem se na nějaký noční běh, to bylo ještě, že to byl jakoby noční běh. A kolik kilometrů to bylo? Mělo to být 5 kilometrů, jenomže já jsem potom věděla, že nějak jsem prostě změnila si kalendář a věděla jsem, že nestihnu tenhle běh, takže jsem se musela přesunout na jeden, který už byl 10. Těch 5 bych ještě dala možná, jako s vyplazenou s jazykem na vestě, no. Ale teda 10, to jsi dobrá, jako z ničeho, takhle. No mě to strašně chytlo, jakože nejdřív to bylo takový, že jsem si říkala, že tak jako už jsem se zapsala, tak teď už to musím, víš, jakože hec. Potom mě to chytlo, no. A teď běhám. A to je zajímavé, že říkáš, že tím, že ses někde zapsala, tak už prostě si řekla, že to doděláš, jo. A to je podle mě taková vlastnost, co jsem si všimla lidí, co jako něco dokážou, nebo opravdu je vidět, že mají takovou dost neobvyklou cestu v životě. A vlastně i v té cizině se dokážou takovým způsobem uchytit nebo realizovat. Tak to je podle mě strašně důležitá vlastnost. Jakože když už člověk něco začne, tak kdykoliv vlastně nikdo vás nenutí, že jo? Nikdo by tě asi nehlídal, kdyby ses odhlásila z toho běhu, ale máš v sobě prostě pocit takový vlastní zodpovědnosti, že když něco začneš, tak to doděláš, no. Přesně. A to máš tak taky, ne? Jo, já myslím, že jo, no. Jo, a myslíš, ale není to jako u mě ojedinělá vlastnost. Všímám si toho vlastně u všech svých kamarádek, který opravdu do té ciziny odjeli a vydrželi a něco tam vybudovali. Protože to, jako je to opravdu jiný, budovat něco venku, kde nemá člověk oporu rodiny, nějakých kontaktů, konexí, opravdu vybudovat něco z nuly. A vím i o hodně lidech, co tam odjeli a mohli mít skvělou kariéru, ale prostě se na to za 2 měsíce vykašlali. Jako takhle říct, jestli to, je to škoda, asi mají dobrý život i tak a jsou šťastní a každý samozřejmě má úplně jiný měřítko a potřeby pro štěstí. Mm-hmm. Ale bylo zajímavé to sledovat, jo? Jak někdo tím, že najednou neměl to svoje prostředí, tak to nedal. No. Myslíš si, že to je taková asi česká... Asi to chce určitou zarputilou povahu. Jakože nejsem připravená na běh 10 kiláků, ale když už jsem se tam napsala, tak to udělám. Tak to je super, no. Já jsem taky taková. Kdyby mě to mělo zničit na pár dní. Myslíš si, že to je taková česká vlastnost, nebo to s tím nemá co dělat? Ta zarputilost? Možná s tím způsobem jo, protože mě třeba Američani přijdou, že na jednu stranu jsou strašně jako napumpovaný, to jich sebevědomí, a, ale potom, když přijde na lámání chleba, tak... Oni třeba mají pocit, že strašně na něčem makali a když to pak srovnám, kolik času do toho dali, a tak si říkám, no tak jako zase tak na tom nemakali. Jo, že oni ty věci tak jako hodně dokážou nafukovat. No. Zatímco my Češi jsme takový víc, že vždycky máme pocit, no možná jsem mohla ještě zamakat víc. A radši to nebudu nikomu cpát, jak jsem makala, protože vlastně vím, že jsem ještě mohla zamakat víc. Teď jsi to řekla úplně přesně. Jak se ti žije v LA? Žije se mi tam dobře, jsem tam s manželem, takže s manželem je mi dobře kdekoliv. A myslím si, že jsme už se tam přestěhovali ve fázi životní,
kdy jsme oba už měli za sebou určitý věci, takže jsme tam nejeli takový to, že budeme spát v autě a někde dělat servírku a budu se snažit a budu snít o tom, že budu slavná herečka. Tak to naštěstí takhle jsme neměli, jsme tam jeli s tím, že chceme naopak možná trochu i zpomalit z toho životního tempa v Londýně, kdy můj manžel opravdu, on je velice, jak bych to řekla, hyper achiever, jo, že opravdu to takový workaholik trochu. A tam je, ale jak je hezký počasí, tak člověk přece jenom je takovej vyklidněnější už jenom z toho, že se jde ráno projít, svítí slunce, je tam takový věčný jaro, léto. A chodíme často na pláž a tak celkově nás to hodilo do takového jiného životního tempa. Mm-hmm. I když on teda pořád hodně pracuje, protože my jsme se tam hlavně přestěhovali kvůli jeho pracovním věcem. Mm-hmm. Mně se pracovalo dobře v Londýně, takže... ale vlastně je to taky nová výzva, což je fajn. Já myslím, že oba v sobě máme takový ten pocit, že jednou za 5-6 let je fajn trochu změnit něco v životě, mm-hmm. aby člověk jako tak neskostnatěl. Mm-hmm. Takže tohle byla zase taková po nějakých změnách, co jsme spolu zažili předtím, tak tohle byla taková další kapitola, kterou jsme vždycky věděli, že si chceme dát a že chceme chvíli žít v LA. Mm-hmm. Ale není to, víme, že to není na celý život, máme zase další kapitoly naplánovaný. Cítíš ale je to hezký. Cítíš se pořád 100% jako Češka? To je taková otázka dobrá, já právě sama nevím, asi jo, já se cítím vždycky nejvíc Češkou, když jsem v cizině, mm-hmm. ale pak když jsem doma, tak vlastně už cítím, že nějaký věci mám trochu jinak, samozřejmě, uh-huh. protože tím, že jsem tam, že tam už nežiju skoro uh-huh. 20 let stoprocentně, tak asi mám to určitým způsobem posunutý, ale zase víc jsem to cítila před 10-15 lety, ten rozdíl uh-huh. Mezi tou cizinou a Českou republikou a tím, jak vlastně doháníme jako národ ten uh-huh. západ docela uh-huh. teď jako takovým exponenciálním tempem, že se tak jako skoro zrychluje ta akcelerace, tak si myslím, že to mi vlastně pomáhá se už zase cítit víc jako doma tam. Mm-hmm. Jestli to dává smysl. Mm-hmm. Jo, že a i to, jak můžu být třeba i pyšná na to, co Česká republika ve světě začíná znamenat znova. Tak to přesně zase je takový ten most, co to tak všechno pěkně spojí. Takže tak, no, jestli jsem to odpověděla. Ale jak říkám, je to těžká pro mě otázka zodpovědět. Možná by to i mohli říct spíš druhý lidi, jestli jim připadám jako Češka, ale asi jo. Pak když jsem doma s kamarádkama, s rodinou, tak jsem 100% asi Češka. Já bych řekla, že jak na mě působíš na to, že jsi 20 let v zahraničí, tak jsi úplně 100% Češka pro mě. Jako krásně, krásným, ne, že krásným způsobem fakt jako reprezentuješ to a jsi na to jako, jako pozitivně hrdá, přijde mi to pěkný. Mm. Jakože, že jsi nezapomněla na to, odkud seš a zároveň buduješ něco, víš, jakože to je krásný pojítko. Jo, já myslím, že mi hodně pomáhá právě to, že mám v Čechách lidi, kterých si vážím a kteří jsou pro mě důležitý. Vím o lidech, kteří třeba na Čechy nemají takový vazby, nebo je úplně přerušili, protože třeba neměli dobrý vztahy s rodinou mm-hmm. a nevybudovali si tam přátelství, kvůli který má pro ně cenu se vracet. Mm-hmm. Já jsem měla to štěstí, že jsem okolo sebe měla opravdu skvělý lidi od začátku a pořád mě to tam táhne kvůli nim. No. Stává se ti někdy, když pracuješ na nějakém projektu v zahraničí, že tam potkáš třeba Čecha? Třeba v tom týmu? Jo, stávalo se mi to. Vlastně už i v modelingu to bylo strašně vtipný. Třeba já jsem dělala s jedním fotografem, uh-huh. dělali jsme spolu 3 práce a na každý jsme potkali nějakýho Čecha. Aha. Jsme dělali s takovým velkým polaroidem, který, existují asi jen 4 tyhle polaroidy na celém světě, který vlastně vyrábějí polaroidy velikosti plagátu. A on právě ten fotograf chtěl s tím polaroidem fotit, tak si objednal toho pána, co mu to patří. Ten pán přijel a byl to Čech. Žije ve Francii. Oh, potom jsme fotili někde jinde v nějaký zahrádkářský kolonii za Paříží.
A ty lidi, kterým patřila ta zahrádka, byli Češi, kteří už tam žili ale 50 let, kteří tam emigrovali někdy po druhý světový válce, takový staroušci to byli. A potom jsme dělali ještě jednu práci a taky, a on právě mi říkal, no mě už to děsí s tebou někde, vy jste všude že to přitahuješ. To není pravda, to je prostě jenom, to bylo specificky s tímhle fotografem. A teď třeba v herectví, když jsem dělala seriál HBO, tak zvukaře, potom na vlastně postprodukci zvuku, tam dělal jeden z našich nejlepších českých zvukařů, Juraj, já teď nemůžu vzpomenout jeho příjmení, ježiš, to je trapas. Prostě Juraj. Můj kámoš Juraj. A on je opravdu jeden z nejlepších zvukařů českých a dělal společně s jedním anglickým zvukařem se mnou vlastně ty všechny dialogy potom v postprodukci a tam jsme se celkem zkamarádili, začali jsme se pak vídat i na kafe v Londýně, pak jsme zjistili, že máme spoustu společných známých v Praze. A to tak většinou bývá. Jsme trochu v kontaktu, no, nebo se potkáváme na různých filmových akcích a tak. Takže třeba i on, nebo kdo ještě takhle. Ježíš, teď určitě zapomínám na nějaký důležitý lidi. To nevadí, mě to přijde jenom zajímavý, protože já také občas se mi třeba stalo, že jsem pracovala v New Yorku, že jsem tam, přišla tam jedna paní a já jsem shodou okolností šla, to byla prostě totální náhoda, já jsem šla kolem dveří v tom ateliéru a teď tam přišla paní, tak jsem jí otevřela a teď jsem se bavila a říkám, ona má takový trošku český přízvuk, nebo jako mi to možná přijde. A tak jsem si ptala, a ona byla Češka prostě, já jsem říkala, to se ani není možný, ona tam přišla jakoby prezentovat korálky nebo nějaký, jakoby, nějakou dodávku něčeho a já říkám, to se není možný, tohleto. No, přišlo mi to takový jako pěkný. Třeba mezi modelkama Češek bylo strašně moc v Paříži. To určitě. Jako to jsem ani nejmenovala, protože to by byl dlouhý seznam. Takže vlastně z té doby mám strašně moc blízkých kamarádek Češek, který se pak z velké části vrátili do Čech. Takže vlastně díky nim i mám v Čechách pak velký vazby, protože máme tuhle cestu za sebou, která je dost specifická, takže to nás hodně spojuje. A jinak v tom herectví míň, musím říct, teda jako... Moc Čechů. Myslím si, že je hodně kaskadérů v cizině českých, ale já když jsem dělala kaskadérské věci, tak zrovna u toho byli samý Maďaři, tak tam jsem Čechy nepotkala. To je zajímavé. Myslím si, že ten modeling to bylo samozřejmě, to je úplně český holky, že jsou prostě hezký. Tak... A zajímalo by mě, jakým způsobem, protože já mám taky nějakou zkušenost z tohohle hlediska, ale zajímavé by mě, jak to máš ty. Jak tě vnímají lidi, když řekneš, že jsi z České republiky? Jako jestli si to asociují s něčím, nebo se na tebe koukají jinak, nebo... Záleží na zemi. Třeba v Anglii nemají k Čechům ani nějakým způsobem záporný, nebo jak bych řekla, nějaký předsudky vůbec nemají. Ani jim to nepřijde nějakým způsobem exotický. Američanům to přijde skoro exotický. Tam je to vyloženě až jako kladný takový nadšení. V Anglii to bylo hrozně neutrální. Angličani jsou hrozně otevření lidi, jak asi víš, tak oni nemají takový ten despekt téměř k žádnému národu. Možná k Němcům trochu. Přitom jejich rodina německá. Krásně. V Německu to tam to jakoby trochu pociťuju nějaký, jo? A zrovna můj manžel je Němec. tak se s tím jako občas setkávám, no, že mě přece jenom Němci nás znají, že jsme jejich sousedi, máme společnou historii, která není úplně nejradostnější. My máme co vyčítat, pak rodina mýho manžela je zrovna ze Sudet, takže i pro ně vlastně ty vzpomínky na Čechy jsou takový mix dobrýho a vlastně i špatný vzpomínky, že jeho babička už zemřela, ale ona zrovna byla odsunutá do nějakého lágru, jako mladá holka, bylo jí něco přes 20, málo. Takže tam chytla tyfus a tak, takže ona jo, na Čechy vzpomínala jakoby částečně s láskou a zároveň se o tom nechtěla bavit, no. Takže jako v Německu je to složitější, no, ty vztahy, bych řekla.
A z hlediska práce, jakoby to, ten tvůj původ charakterizuje ti to nějaký směr rolí? Nebo typ? Jo, to určitě, akorát, že tím, že jsem byla právě v té Anglii, tak samozřejmě hraju cizince, ale cizince opravdu odkudkoliv. A dělám castingy na cizince, od, samozřejmě asi ne z Číny, ale víš, co myslím. Jasně. No, takže to může být od Švédska po Francii, Rakousko, Německo, Maďarsko. Maďarku jsem hrála, Rusku, Ukrajinku, Polku. Někdy to není řečený, odkud jsem, hrála jsem i pohádkovou postavu, tak... To je hezký. Preferuješ... Takže cizince, no. Preferuješ americký nebo britský přístup? Mně se víc líbí britský, ale učila jsem se americký, ale učila jsem se i britský, takže, ale americký mi jde líp. A tak jako osciluju podle toho, s kým se zrovna bavím. Když jsem v Americe, nebo když se bavím s cizincema, tak mám spíš americký přízvuk, ale v momentě, kdy se bavím s Britama, tak začnu... Tak sklouzneš to. Jo, sklouznu do toho britskýho. A s manželem? Jo. A s manželem se bavíte jak? Cože, s manželem? Jo, máme to takový divoký, ale hlavně anglicky. Mícháme to s německýma slovama i s českýma někdy už. Aha, on už super. Má docela jako dobrý slovník, ale nedokáže dát dohromady větu, ale zná slova. Jasně. No, teď se ještě učím italsky a teď jsme tady právě v karanténě ještě s jeho bratrem a jeho holkou. Uh-huh. A ona je z Tyrol, takže její jazyk je němčina a italština. Uh-huh. Takže tady teď mixím i tu italštinu, protože to je super. Já chci trénovat, že jo? Ona chudák s tím. Teď... To má ono, čím na tajíři, tu moji italštinu. On asi čím víc jazyků znáš, tím je to pro tebe lepší, že seš víc zaměstnavatelná? Jo, asi jo, no, ale já to dělám spíš kvůli sobě. Jasně. Že mě to zajímá a baví a v Itálii bych možná jednou chtěla částečně žít, aspoň na chvilku. Mm-hmm. Takže jsem si teď řekla, že konečně se musím začít učit, takže jsem využila karanténu, mám teď tři hodiny denně italštinu. No já vím, to jsi vlastně říkala, to je pošlý. Jo, jo, jo. Nebo jako v dobrým. No, to mi, jako to mě, vlastně mi to ten den tak jako opravdu dobře zaplní, protože to mám odpoledne, takže ty rána jsem ráda rána pomalý, se projít a dám si pomalou snídani, něco si chvilku čtu, dělám si úkoly. Potom máme oběd a pak už vlastně celý odpoledne mám italštinu a akorát to tak vyjde, že když v pět skončím, tak se jdeme projít a můžu začít vařit večeři, takže je to vlastně díky té italštině mi to teď tak hezky utíká, no, ta karanténa. Považuješ herectví jako řemeslo? Nebo umění? Možná, já nevím. Určitý věci v tom jsou řemeslný. Člověk se musí naučit určitý technický vychytávky. Musí ty věci umět zanalyzovat určitým způsobem, takže to jde určitě přes hlavu, jo, když si přečte scénář, nebo když se snaží dát dohromady tu svoji postavu, tu roli, tak něco jde přes srdce, ale něco určitě musí jít přes nějakou chytrou analýzu, aby to mělo hlavu a patu. Takže je to mix obojího určitě. A já si myslím ale, že většina uměleckých činností, když jde někdo sochat sochu, že jo, tak si to musí hodně dobře naplánovat a rozvrhnout. A... Ale zároveň musí mít umělecký cítění. Z hlediska projektu, kterým se věnuješ, máš radši ty komerčnější nebo takový artový? Asi mix, protože u obojího je jiná, jako je tam jiná energie. Každá mě baví z jiného důvodu. Já mám ráda na těch komerčních projektech i třeba to finanční zaštítění, který vlastně vám dává takovej rozlet v určitých věcech, na který třeba ty indie projekty nemají. I ta profesionalita těch komerčních projektů, protože k ním jsou často vlastně vázaný úplně top lidi. Takže to vás pak někam posouvá, že jo, jako umělce i jako řemeslníka.
že se učíte vlastně u těch nejlepších. Takže nejlepší jsou projekty, které jsou zároveň braný jako artový, ale jsou i komerčně úspěšný. To je asi nejlepší mix, no. Ale pak mám ráda i ty indie, které jsou takový punkový, protože zase přesně člověk si otestuje úplně jiný vlastnosti nebo skills. Dovednosti? Dovednosti, no. Takže mám ráda mix obojího a vlastně ideální je, když se to tak střídá a musím teda zaklepat na dřevo, že se mi to tak jako opravdu hezky rozprostře vždycky. Třeba teď jsem měla jeden hodně komerční projekt a ten příští, ačkoliv má jako dobrý finanční zaštítění a všechno, tak je takovej, je trošku jiný. Myslím si, že bude náročnější pro diváka, řekněme. Takže... A to je v zahraničí? A náročnější i pro nás jako herecky, si myslím, pro všechny. Kde to bude? Co říkáš? Kde to bude? V zahraničí to bude, nebo? Ne, to bude, to je český projekt, ale je česko-zahraniční. Aha. No, takže bude to hodně zajímavý projekt. A ten se těším. Doufám, že to vyjde v září, kde to máme natáčet. Jak je to podle teda plánu, protože teď s věcma ohledně covidu člověk neví, co bude, takže vlastně měla jsem takových plánů na půl roku teď a ty vlastně nemám žádný italštinu, domácí úkoly z italštiny. Takže z hlediska toho herectví se všechno pozastavilo v podstatě. Teď je to hodně pozastavený, no. Celý filmový průmysl je vlastně, si dává velkou pauzu a protože vlastně to je rizikový prostředí, že jo, na setu je minimálně 30 lidí, ale většinou i z celého světa. To se nesmí, no, takže se teď nic nenatáčí. Asi se dělají hodně postprodukce, ale ani castingy se nedělají nic. Promiň, já ty mám pejska. Jo. Ahoj, je ty jsi hezký. Fíku, podívej tady. Ty Fíku. Modlý oči. Ten je nádherný. Mě bolí to. Jak se jmenuje? Fík. Jako a je a fík. Jo, jasně. Maxi pes fík. Tak fíku dolů, jo? Dolů. Ten je ňuchňavej. No, on je takový, on je malinký, on jsou mu 4 měsíce ještě, takže bude fakt velký. No, on vypadá velký na té kameře, jak byl blízko. On je docela velký. Vypadá opravdu jak Maxi pes. No, Maxi pes. Mamka říkala, že tím, že jsme mu dali to jméno Fík, tak z něj bude asi Maxi pes. Nebo... Já se teďka ještě vrátím k projektům v Čechách, protože ty si teďka vlastně, nebo už je to další dobu, ale dokončila si případ Mrtvého neboštíka, je tomu tak? A to byl tvůj takový první větší projekt v Čechách, jestli tomu správně rozumím. No, byl to můj první filmový projekt v Čechách. V Čechách jsem jako natáčela spoustu reklam v minulosti, i třeba zahraničních, což bylo vtipný, když jsem ještě dělala modeling, tak mě třeba ze zahraničí dali zahraničí práci a pak se zjistilo, že lokace bude v Praze, tak to všichni víme, no, že v Čechách se natáčí hodně věcí zvenku. A natáčela jsem jeden seriál před lety, ale jinak jsem v Čechách filmové věci nikdy nedělala, ani jsem nebyla napojená na ten filmový svět. Neznala jsem lidi, ale tím, že jsem byla u Jana Krause před půl rokem, tak se mi právě začaly teď trochu lidi ozývat. Ten jeden projekt jsem si právě vybrala, to je ten, co budu dělat v září. A případ neboštíka mrtvýho, tak na tom jsem vlastně byla s Milošem Šmídmajerem domluvená, tak předdomluvená nějakou dobu, ale my jsme se znali z Berlinale z festivalu, byli jsme trochu v kontaktu přes e-maily, párkrát jsme se viděli v Praze a pak najednou on se ozval, že na to mají ty finance připravený a že se za 2 měsíce natáčí, tak to bylo takové překvapení, že to bylo ve stejnou dobu, kdy jsem vlastně letěla do Prahy i kvůli show Jana Krause a kvůli ještě něčemu dalšímu, takže se to tak hezky propojilo, tak jsem měla takový český léto loni. Byla jsem skoro 3 měsíce v Praze. Takže se chystáš víc věnovat tomu českému filmovému průmyslu? No, já mám pocit, že se mu tak jako vlastně teď už věnuju a teď bude záležet na tom, co mi bude chodit za nabídky a ráda bych hrála víc v Čechách určitě.
Takže kdykoliv bude něco, tak já nemám problém si tam zaletět. Mám pořád v Praze malej byt, protože tam jezdím i jako ze soukromých důvodů. Jasně. A když ty důvody se zkombinujou i s těma pracovníma, tak budu jedině ráda. No. Když to budou hezký projekty, tak to by bylo skvělé. Ne, já jsem si chtěla, kromě toho, že točí filmy, tak se věnuješ vlastně i modelingu zase zpátky v Čechách. Stala se tváří Pietro Filippi. Jak se to stalo? No, já jsem se takovou přesmyčkou dostala zase k modelingu, který jsem myslela, že už byl uzavřený navždy. Mm-hmm. Tak ale vlastně oni herečky jsou s tím světem módy propojený hodně. Jasně. Takže tam vlastně je to celkem logický, to propojení. A asi to byla jen otázka času. A i vlastně dřív jsem jako fotívala nějaký editoriály jako herečka, když třeba se mnou dělali nějaký časopisy, nějaký rozhovory a tak. Ale vlastně být tváří značky, tak vlastně od těch dob modelingu jsem si od takovýchhle věcí dala pauzu a když mě oslovilo Pietro, tak jsem neváhala, protože tu značku samozřejmě znám a vím, že je to na našem trhu jedna z takových těch nejvýraznějších a nejúspěšnějších značek, takže to byla pro mě velká čest. No. Možná bychom tady mohli zmínit, že my jsme se potkali den poté, co jste fotili tu kampaň, není to tak? Já si pamatuju, že jsi říkala, že jste fotili... Já už nevím, to byl takový maraton, ty dva týdny, co jsem byla v Praze. Je mi to jasný. Je to možný? Jo, vlastně, máš pravdu. Víš, co je zvláštní, já v hlavě nosím kalendář, protože že to bylo úterý, že jo, to bylo úterý ráno. To pondělí jsem fotila tu kampaň. Aha, tak no já si pamatuju, že... jsme byli ve snídani s Novou. A celý ten víkend jsem jezdila štace po Čechách s případem Neboštíka. Aha, aha. A ještě vím, že jsem se vrátila nějak v sobotu na chvíli a dělala jsem podcast s Pavlínou Wolfou. Takže to bylo takový, jako že já jsem opravdu jela. A pak vlastně ten den v úterý jsme měli ráno snídani s Novou. Já jsem spala asi 3 hodiny, šla jsem do snídaně. Pak jsem si šla lehnout a odpoledne jsme něco natáčeli pro časopis. A potom jsem večer měla v Lucerně tu premiéru Neboštíka. No. To bylo fakt jako, to byly 2 týdny a jsem myslela, že vypustím duši. Ještě jsem měla jetlag, že jo. No jasně. Jsem přiletěla z Kostariky. Takže to bylo teda síla, no. Pak jsem onemocnila. Vím, že jsem odletěla potom do New Yorku 2 dny po premiéře. Já. Tam jsem úplně padla. Už jako na letišti jsem ztrácela hlas. Letušce už jsem nebyla schopná ani říct, co chci k pití, protože už vůbec se neměla hlasivky. A v New Yorku už jsem jenom ležela na hotelu 3 dny. Manžel mi nosil polívky. On tam byl pracovně kvůli něčemu. On tam přednášel na Kolumbijské univerzitě. Tak to bylo fajn, že já jsem tam pracovně nic dělat nemusela a jenom jsem si objednávala room service. No. Tak, to bylo zrovna, jak byla ta sněhová bouře. Potkali, no. Jo, to je pak, ono to je shoda okolností, že já jsem vlastně přiletěla v pondělí, já jsem teďka se nepamatovala, že to bylo úterý, ale když říkáš, že to bylo úterý, tak jsem přiletěla den předtím, jak jsem letěla úplně posledním letem z Londýna, že jsem byla ještě ve škole. Tak a přiletěla jsem v pondělí, no. Jo, to no, vlastně, to vím, že někde jsi mi to psala, asi my jsme si pak psali na Instagramu. My jsme si pak psali, no a já jsem vlastně přiletěla asi v 1 v noci a pak prostě jsme museli vstávat asi ve 4 nebo v kolik, že jo, no, aby jsme jasně, tam byli. No. Takže... To bylo strašný. Já obdivuju ty moderátory, že to takhle dávají, že tam přesně to fungují a vypadají tak skvěle. Já jsem byla úplně opuchlá v tom. Co povídáš, to by to slušlo. Já jsem úplně opuchla. To není pravda. Ne, lidi, ti co to mě moc znají, tak právě mamka a taky kamarádka říkali, dobře jste byla oteklá, asi pařila celou noc předtím. Ne, já jsem vtačila prostě kampaň 10 hodin a jetlag a všechno možný. Nemohla jsem usnout asi do 2 do rána, pak ve 4 jsme stávali. Já vím, to je pak šílený. A oni to natáčí třeba 3 hodiny, že jo, v kuse, to je fakt šílený. No, furt mluvěj, že jo, a tak pěkně a no. Obdivuju to. No, hlavně, že jsme se vlastně potkali na toaletě nejdřív, ale tak potkali jsme se na snídaní s Novou. Jo, na snídaní a na toaletě na snídaní. Já se ještě vrátím k tomu Pietru, takže ty si vlastně se stará, jsem viděla ty fotky z toho focení a to je fakt nádherný. Nádherný propojení s přírodou, což je mě hodně blízký a i v rámci toho projektu se tady děláme. To byla vlastně kolekce, kterou navrhla Ivana Mintlová, nepletu se? Ne, tuhle navrhla Monika Drápalová. Aha, jo, tak pardon. No. Tak to je krásný. A tím pádem teďka budeš tou tváří na celý rok nebo na celou sezónu? Jak to funguje? Já jsem už byla jejich tváří loni.
To jsme nafotili kampaň podzim zima, tohle je jaro léto, takže vlastně do nějakého srpna, takže taková roční spolupráce, nevím, co bude dál. To jsme ještě tak dalece o tom nehovořili, ale do srpna mě budete teda vídat teď určitě jako tvář Pětra. A my jsme ještě nafotili, teď jsme nafotili takovou letní kampaň speciálně, ještě jako dodatek k ní v LA. Jo, to jsem viděla, to je krásné. A to teprve vyjde, takže na to se těším. Já jsem, to bude já jsem viděla akorát na tvém Instagramu, že si dávala nějaký takový sneak peek, ne? Je to ono? Jo, dávala jsem tam sneak peek, no. A já nevím, kdy tenhle podcast vyjde, ale já v pondělí budu jako hostovat, nebo já nevím, jak se tomu říká, že prostě take over, jakože převezmu profil Pětra na Instagramu a budu tam 24 hodin vlastně se jim starat a budu postovat a mluvit o věcech, tak to nevím, jestli tenhle podcast vyjde předtím, asi ne. Tak v tuhle chvíli už to máš za sebou, protože to vyjde v pátek. Jo, takže to už mám za sebou, no. Takže se ti to moc povedlo určitě, to jsem si jistá. Já se ještě naposledy vrátím k Praze, protože z Prahy podcházíš a do Prahy se vracíš. Máš, nebo takhle, teď jsem ti to trošku podsunula, ale to jsem nechtěla, ale kde je pro tebe doma? Kde je pro mě doma? Jako na světě nebo v Praze? Jak myslíš? Na světě... já myslím, že na světě je to asi tam, kde s manželem zrovna máme takovej ten náš base. Jasně. Takže to je momentálně LA, ale jak je vidět, tak přijde karanténa a já prchám do Evropy, takže asi někde v hloubi duše ten domov musí být někde poblíž České republiky. Já bych řekla, že Evropa jako taková je mi bližší než Amerika, určitě. No a je to zvláštní. Asi už ty domovy mám tak v sobě namixovaný, že vždycky, když jsem někde, tak mi vlastně trošku chybí to jinde. Což je něco, co, to je takový bič, co si na sebe člověk ušije, když právě se rozhodne žít tenhle kosmopolitní život. Tak nemáte to jedno místo, kde se cítíte úplně celiství a je tam úplně všechno, co vás jako, co ten váš život reprezentuje nebo co vás naplňuje. Takže ať jsem v jakýkoliv zemi, tak mi tam vždycky nějaký aspekt chybí. Ale Praha vždycky zůstane, možná takových těch 50% je asi Praha a dalších 50% jsou ty další místa všechny dohromady. Protože domov dělají lidi a v Praze mám velkou část rodiny a opravdu blízký přátelé, který znám 20 let, 25 let. Zatímco třeba v LA, to jsem si právě uvědomila kvůli té karanténě, že vlastně mám tam pár opravdu blízkých přátel, ale znám je 3 roky. A takový ten pocit, co si člověk může dovolit třeba jako žádat o nějaký o pomoc nebo žádat o nějaký protislužby a tak, tak přece jenom se cítíte víc pohodlně ptát se lidí, který znáte 30 let, než někoho, koho znáte 3 roky. No. Takže vlastně díky té karanténě jsem si uvědomila, že radši budu poblíž domoviny. A to jsou Čechy. To je krásný. Máš nějaký oblíbený místo nebo oblíbená místa v Praze, na který vždycky, když se vrátíš, tak zajdeš? Já bydlím poblíž Jiřáku. Takže Jiřák, to je prostě moje srdeční záležitost od dětství. Babička s dědou žili na Floře. A když jsem byla dítě, tak jsme vždycky s babičkou chodili na procházku na Jiřák. A já nevím proč, ale to místo ve mně vždycky opravdu probouzelo takový úplně jiný pocity než jakýkoliv jiný místo v Praze. A věděla jsem, že jednou chci žít na Jiřáku. A to bylo v době, kdy tam nebyla jediná kavárna. Nebyl to ten Jiřák, co lidi znají teď. Jo? Byl to komunistický Jiřák mýho úplného dětství, kde mi bylo prostě 6 let. A takhle to bylo v celých 90. A já jsem tam poblíž dělala autoškolu někdy v roce 2001, 2002 a potom, když jsem scháněla byt asi za 2 roky, tak rodiče přišli s tím, že tam kousek od té autoškoly se prodává byt, který teprve buduje jako půdní a já jsem nemohla přijet, protože jsem měla nějaký práce v Paříži, tak jsem zálohu zaplatila na dálku, protože jsem prostě věděla, že ten Jiřák, to je místo, na který, to je prostě to místo mých snů, no, v Praze. Takže asi Jiřák.
To je krásný. Já to mám taky ráda. A všechno okolo Jiřáku. Kde ty bydlíš v Praze? Já v Praze teďka nebydlím, já jsem v Londýně. Mm-hmm. A teďka jsem, nejsem vlastně ani v Praze, teďka jsem v Podkrkonoší u našich. Protože jsem tady byla v karanténě a když jsem se vrátila z Londýna, nebo z, no. Jo, z Londýna. A kde v Podkrkonoší? Vlastně, jestli znáš Hořice? Asi, nevím. Hořice? Mezi Hořicem a Hradcem Králové, tak jako tak na půl cesty. Jo, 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 vím. Já hlavně znám jako Orlický hory teda, kam mm-hmm. moje rodina jezdí už po několik generací na takový letní domek. Mm-hmm. Hořice, o těch jsem slyšela, možná jsem je někdy projela. To je možný, protože je mi to povědomí, ale... A to asi... nefigurujou Hořice v nějakým buď románu nebo filmu? To nevím, ale jestli znáš Hořický trubičky, tak... No jasně, Hořické trubičky, jo, to je ono. Máš vztah k přírodě, k české přírodě? Jo, mám celkově vztah k přírodě, to je pro mě strašně důležitý. A jsem jako hodně společenský člověk a mám ráda město, jsem městský člověk, ale vždycky to potřebuju kompenzovat, jo? Že mám kamarády, kteří třeba půl roku nevědou nikam do přírody a nechybí jim to. Mm-hmm. Tak to já bych se asi zbláznila, jako já potřebuju aspoň jednou za dva, za tři týdny někam vypadnout. A v Londýně to bylo tak, že jsem skoro každý ráno chodila se projít do Holland Parku. Mm-hmm. Nevím, jestli jsi tam byla někdy, ale tam to opravdu mm-hmm. vypadá jak v lese někde. Mm-hmm. To je pravda. Takže potřebuju takovýhle místa aspoň na půl hodiny se jít projít. Vyčistit si myšlenky a vlastně mě skoro nejlepší věci napadají a řeším problémy vždycky takhle někde na procházce v přírodě. A jakým způsobem se udržuješ aktivní? Děláš nějaký sport? Jak jsem říkala, tak na ty 10-kilometrový maraton nežije. Ale já mám asi trochu štěstí, že já mám takový tak nějak sportovní základ, takže uh-huh. když pak dělám něco chvíli, tak hned vidím výsledek. Takže pak zase nic nedělám 3 týdny, jo? Ale tak jako takový pendulum to je, že třeba makám 2 týdny pilates, jogu mm-hmm. a pak zase 3 týdny nic nedělám a nechávám tělo odpočinout. To je taková nějaká moje strategie. Máš dobrý metabolismus. No a mám dobrý metabolismus, ale jako celkově mám ráda procházky, ráda se hejbu, ale takový přirozený pohyb, jo? Mm-hmm. Že třeba... Když mám jít do schodu, tak si neberu výtah, nebo opravdu ráda chodím, když vidím, že něco by byly 3 zastávky tramvaje, tak radši jdu pěšky. Mm-hmm. Ale nejsem opravdu, tobě tady nebudu nic namlouvat, protože jsi člověk, co jezdí po Londýně na kole, tak to já bych asi přijela na tom kole úplně splavená. A no tak to já taky přijedu. Nebyla bych schopná dát dohromady jedinou větu. To já to dělám jenom kvůli duševnímu zdraví. Ale takový přirozený každodenní pohyb, prostě se hejbát a jít na procházku a tak. No a pilates, yoga, to jsou takový jako moje sporty, které mi vyhovují. Ale vlastně jsem hodně trénovala a zjistila jsem, že se do toho dokážu opřít, když musím na ten seriál americký Strike Back. Mm-hmm. A to jsem opravdu trénovala denně tak hodinu a půl, takový kruháč a boxování. Scházela jsem se svým trenérem právě v Holland Parku a tam jsme jako jeli hodinu a půl. A cítila jsem se dobře, byla jsem taková namakanější, vlastně jsem zjistila, že se člověk cítí líp, je takový silnější, odolnější, mm-hmm. ale vlastně jsem jako byla taková, nebyla jsem tak štíhlá, bych řekla. Jo? Mm-hmm. Byla jsem taková namakanější, mm-hmm. což samozřejmě se hodilo pro tu roli, ale... Já bych asi nehubla cvičením. Možná by se děl ten pravý opak, ale jsem měla vždycky strašný hlad. Takže jsem pak vždycky vyčistila ledničku po tom Tak to bude asi ten zádrhel, proč jsem nehubla cvičením. No, ale já se radši hejbu tak jako víc, přesně jako to pilates mi vyhovuje, že to dělá takový dlouhý a štíhlý svaly. A Teres, teďka jsme si říkali teda, že covid trošku přerušil všechno práci, ale co chystáš, nebo co máš v plánu? Já vím, že ty i píšeš, je to tak? Mm-hmm. Hodně píšu a vlastně to bylo něco, co jsem chtěla dělat od malička. Vždycky jsem si něco psala a teď píšu scénáře, zrovna jeden jsem někomu poslala kamarádovi, známému režisérovi a on mi to strašně pochválil, tak jsem měla radost. Potom píšu do časopisu. Jeden takový časopis vychází od roku 2010, tak jsem vlastně byla u toho zrodu a
vlastně spolupracuju s tím šéfredaktorem od prvního čísla, jmenuje se Magnus, vychází v Čechách. Takový jako hezký, jak bych to řekla, takový esteticky založený časopis, ale zároveň hodně informativní. Jsou i v něm hodně zajímavých článků, tak na to jsem, to jsem opravdu hrdá, že jak tohle krásně funguje, tenhle projekt. A pak si píšu takový jako různý svoje věci. Píšeš si deník? Deník jsem psala asi od svých, já nevím, 12, 13 let, asi do 25. A potom jsem poznala svého budoucího muže a najednou jsem měla pocit, že už ten deník nepotřebuju. Najednou mě to přestalo jako ne naplňovat, ale už tam nebyla ta potřeba, no. To je zajímavý. Já si píšu deník. Zajímavý, jako... Asi jsem nějak dorazila na místo, kde jsem měla být a deník jako takový udržování mých myšlenek a pocitů, už jsem to mohla pustit. To je zen. Tomu směřuji, doufám. Ty píšeš deník? Píšu, no. Mě to pomáhá hodně na psychiku. Takže... jsem se tam taky srovnávala myšlenky a možná to bylo i tím, že předtím jsem byla strašně rozlítaná. A neměla jsem takovou tu bázi, jo, že i v té Paříži prostě to byly různý byty, které jsem vystřídala za tu dobu s různýma kamarádkama a tak, takže člověk furt někam jezdil na práce, na focení, do toho ty Čechy, že jo, škola. A pak najednou se ty věci tak nějak jako vytříbily a usadila jsem se v Londýně a s tím usazením asi možná souviselo to, že už jsem neměla potřebu si dělat takový úklid v hlavě skrz ten deník, no. Jo, to zní logicky, to je pravda. No. Jako já musím říct, že když mi to nejvíc pomohlo právě v tom, když jsem hodně právě cestovala po světě a pracovala rok zpátky, jakože jsem fakt... A ještě to bylo fakt šílený, jako to znáš, jakože člověk hledá byt, ještě ani ten den neví, kde bude, prostě je to takový úplně celý ve vzduchu, tak to jsem hodně si psala, jako fakt každý den v podstatě. No. Teďka paradoxně toho je ještě víc, ale... Jako není to úplně čas a je to takový, že už to dává, začíná to mít víc fyzickou podobu, všechno to, co člověk vytváří, tak možná už směřuju k tomu, ale nechtěla bych to úplně se toho vzdát, protože to zase beru jako takovou, já si dělám takový vizuální deník, že nejen, že píšu, ale kreslím k tomu a tak a pro mě to je i zdroj inspirace potom zpětně, že člověk to prochází a vnímá tu zkušenost znova. Jo, to je podle mě strašně důležitý. Já to teda jako takhle úplně nemám kvůli mojí práci, ta je méně, jako, jak bych to řekla, já nenavrhuju něco, že jo, ale myslím si, že přesně pro tu druh práce je to strašně důležitý udržovat vizuální nějakou stopu. Nejenom jako svých myšlenek, ale i plánů a tak. Super. Tak jo, Teru, moc krát ti děkuju za to povídání. Ještě řeknu, že... Já taky díky. Si najděte Teresku na Instagramu, protože tam je velice aktivní a je moc milá, takže určitě ji nesledujte. Najdete normálně Tereza Srbová a hnedka vám tam vyskočí. Já ti ještě jednou moc krát děkuji za tohle skvělý povídání. Povídala bych si dál, ale to už bychom byli asi nějaký maraton dlouhej záznam. Určitě možná přesně, 3 hodiny. Ale pokud nebudeš proti, tak třeba za nějaký čas se k tomu zase můžeme vrátit a navázat k tomu, kde jsme teďka přestali a budou nové věci, takže a možná se třeba... Díky, že jsi mě vyslechla. Já jsem byla moc ráda. A oslovila, no a snad se sejdem v Praze teda někde v kavárně někdy. Určitě, určitě. Až to bude možný, tak... A nebo třeba v Londýně, nebo kdo ví, no, že jo? No, to je fakt, nebo kdo ví kde. Jo, přesně. To je hezký. Tak jo, díky moc. Moc krát děkuju. Všechny zdravím a mějte se dobře, buďte hlavně zdraví a silný a odolný psychicky i fyzicky. Jo, mějte se. Moc krát děkujeme za poslouchání a můžete se zase těšit na další příběh, tentokrát z trošičku jiného odvětví už příští týden. Tak jo.